Dlouholetému nadšenému řidiči auta Frantovi poradil včera jeho kamarád, jak může do práce dojíždět vlakem, levněji a pohodlněji. Cestu do Prahy s jízdenkou přes mobilní aplikaci zvládl na jedničku. Při cestě zpět do Berouna teď zkouší své štěstí na pokladně. Dobrý den. Dobrý den, jednu do Berouna, prosím. Do Berouna. 89 korun. Cože? Pardon, ale ráno jsem si koupil v aplikaci za míň. Nepokoušejte se mě okrást. Aplikace Můj vlak má úplně stejný tarif, jako se prodává u nás na pokladně. Ale jaký Můj vlak? Já mám tady tu vaši, jak máme tu zelenou. Jo, myslíte pět lítačka, jak mám vědět, že to chcete napít? Tak logicky, proč bych platil více? Když pojedu, já nevím, z Hradce do Trutnova, tak tam mi taky dají to nejvýhodnější. No, já to nemůžu vědět, tady se prodává přednostně Českých drah, tak. Takže pit, to bude 80 korun. 80, prosím vás, pane pokladní, podívejte se tady v aplikaci. Tady je 40. Jo, vy máte předplacenou Prahu. Ano, to mám. A jak já to mám jako vědět? My tady prodáváme přednostně tady v Českých drah. To tak mi musíte hlásit. Já se tady hlásit. Hodně omlouvám. Já vás žádám o jízdenku do Berouna, tu pidovou a Prahu už mám. Tak. Co s tím? 40. Prosím. Menší nemáte. Tady. Děkuju a děkuju za intenzivní konzultaci. Naschledanou. Přeji příjemnou cestu. Děkuji. Ani po jedné úspěšné a jedné méně úspěšné cestě naštěstí Franta na vlaky nezanevřel. Další den vyráží do práce na noční a jelikož má vybitý mobil, čeká ho opět nákup papírové jízdenky. Franta ví, že už je ve stanici zavřená pokladna. A také ví, že si v tomto případě může koupit jízdenku bez přirážky ve vlaku. Tak, dobrý den, přistoupili vaše jízdenky, prosím. Dobrý den, dobrý já den. Jsem přistupoval, já vás poprosím jízdenku pit do Prahy, přičemž Prahu mám předplacenou. Je mi líto, ale to tady neprodáváme, jo? Takže jednou na Smíchov. V Berouně jste přistupoval? Ano, jedu z Berouna, ale chci jízdenku pit za 40 korun. Tady jste ve vlaku Arriva, takže já vám můžu prodat jízdenku jenom podle našeho tarifu a tím pádem to máte za 55 korun, jo? Co to je za systém? Prosím vás, taková jsou pravidla. My tady ten tarif pit vydáváme, nevydáváme, jenom ty jízdenky uznáváme, jo? My jsme rychlík. Když jsem měl rychlíkem před hodinou, tak to šlo. Prosím vás, to před hodinou byl rychlík Českých drah. Tam ten tarif pit uznávají i vydávají. Tady jste v rychlíku Arriva a tady se hraje podle těch pravidel, že my ten tarif uznáváme, ale jízdenky podle něj nevydáváme. Naše Arrivy, to jste teda pěkný podvodníci. Prosím vás, jestli se vám na tom něco nelíbí, tak můžete vystoupit, nám tady v závodí rádi zastavíme, můžete si 2 hodiny počkat na ty vaše České dráhy, kde budete platit 40 Fajn. Korun. Já vám z principu nic navíc nedám. No, já to si přeju vystoupit. To víte, že jo, a ještě chvíli budete takhle řvát, tak to máte za 400, když budete vystupovat. Já jsem já se tady s váma hádat nebudu. Tak jsme tady, jo? Tak vystupujeme. Já si na vás no, budu stěžovat. No, teď si rozhozujte, jak chcete, jo? No, naschledanou. Naschledanou, no. Už víckrát s váma nepojedu. To víte, že jo. No, nazdar. Jako, co to je za systém? Já si chci koupit prostě jízdenku a nemůžu prostě 40 korun u ČD, ale Arriva ne. Tam prostě mi to neumožní. To není možný, tohleto.